Ahoj děti, podíváme se na stranu 44. Je nadepsána finanční gramotnost a my si přečteme úvodní žlutý rámeček. Měna je konkrétní druh peněz, kterými se platí v určitém státě. Například v České republice se platí českými korunami, tady je zkratka mezinárodní. Ve Spojených státech amerických se platí americkými dolary. Mezinárodní zkratka. Ve většině zemí Evropské unie se platí eurem. zkratka eura. Každá měna má jinou hodnotu. Jednotlivé měny můžeme mezi sebou směnit ve směnárně nebo v bance. Tak tohle byly základní informace o měnách a podíváme se tady, to vypadá jako přehled eura, euro. V současné době jsou platné tyto bankovky a mince, tak si můžete prohlédnout bankovky eura a mince eura. Možná, že by bylo docela zajímavé zjistit, co to tam je za obrázky na tom. Přejdeme na první cvičení. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Vytvářejte obdobné úlohy a řešte je tak potom, jestli si na to vzpomenete. Tady vidím nějakou tabulku, to bych chtělo vysvětlení a to bude tady. V tabulce jsou uvedeny jednotlivé měny a částky v korunách, které jsme za ně zaplatili v lednu v jednotlivých letech. Tak a Jo. Takže měna, tohle je zkratka amerického dolaru, takže za jeden americký dolar nebo za jedno euro jsme v roce 2013, takže za ten dolar zaplatili, a tady to je částka v korunách, čili 19,96 setin koruny a za to euro v roce 2013 26,10 setin koruny. Tak fajn, takže teď už se v tom trochu vyznám, takže se můžu podívat na úlohu A. Okolik korun více jsme zaplatili za tisíc amerických dolarů v roce 2016, než v roce 2013. Takže budou nás zajímat roky 2016, 2013 a bude nás zajímat americký dolar, takže 2000. 16 a teďka za tisíc, takže násobíme tisícem, to má 3 nuly, o tři desetiná místa doprava. Tak a to je 25,45 koruny za 1 dolar, takže krát tisíc, raz, dva a tadyhle přidám to. 25 1450 korun za těch 1000 dolarů. A teďka, jak to bylo v roce 2000? 13, takže zase vynásobím tisícem, 3 doprava, 3 desetiná místa, tak 19 960. No a mám roz, zjistit rozdíl, čili o kolik je tady to větší číslo, takže to odečtu. No a na podtržení si vemu co? Pěkně pravítko. Už mi tady přiskočilo. Zpátky tuška. Podtrhneme a budeme počítat. Odčítáme a 0. A to máme 9. Jednu jsme si počili 10 a 4, 14. 10, 5, tady vracím 0. 5490 korun je rozdíl mezi tím, co jsme zaplatili za dolar, za tisíc dolarů v roce 2016, než, o, než v roce 2013. Tak jo, tak podíváme se na řešení. Podíváme se na řešení, už je tady. Jo, tak tady je to takhle. Vypočítáno malinko, možná přehledněji, možná ne, nevím. Ale výsledek 5490 korun máme stejný. No tak co? Tohle byla úloha A, a teďka vy úlohu B. Přečtěte si zadání a zkuste samostatně, čili přerušte si na chvíli video. Tak, máte hotovo. Bezvádný. Takže si to přečteme. Okolik korun méně jsme zaplatili za 1000 euro, pozor, v roce 2013 než v roce 2015. Takže zase vás bude zajímat Tedle rok, nebo zajímal tenhle rok, ale tentokrát euro. Takže tahle a tohle. Takže to B. 2015, 20 8450 a odečteme od toho 26 100. Tak to jste podtrhli, vypočítali. No a okolik méně to bylo v roce 2013. Ten rozdíl je 2350 korun. Došli jste k tomuto závěru také. Skvělá práce. Takže jsme si trošku přiblížili, co to je směňovat peníze a směňovali jsme koruny za dolary a koruny za eura a opačně.